Takže čus, já jsem Jona Obecný a vítám vás u druhého přáteláku ze hry FIFA 13, přesněji ze série Mesut Özil. Nádherně, tuším, Callejon přihrál a bylo to nádherná. Doufám, že budu s Callejonem spolupracovat, i když v přáteláčku jsme to hodně zkazili spolu, ale doufám, že teď po tom novém vysimulování to bude se chovat úplně jinak. Protože se mi FIFA pokazila nějaké kódy a já jsem to špatně nastavil. Tak nepokazila se, já jsem to špatně nastavil a všechno mi zmizelo. Tak doufám, že už bude všechno v pohodě a budeme moct se vydat do pravidelného přísunu. Chtěl bych FIFA dávat co druhý den a přes víkendy oba 2 dny, ale uvidíme. Zkusím si 2 týdny, jestli to takhle zvládnu, tak tak vám to řeknu oficiálně a bude to tak vycházet. Pokud třeba budu nemocný, tak budu dávat díly každý den, to už je potom podle chvíle, ale chtěl bych dát minimálně ty co 2 dny. Jsme málem dostali gól, tak doufáme, že Iker Casillas nás podrží, že to nebude tak jako v Brazílii. Přihrávka Callejon byla špatná od Özila, ale Callejon to zvládl, protože to je hráč Quaid Real Madrid a ne nějakých FC Slavoj Hoslice. Ale Özil mě o tom nepřesvědčuje, že si zaslouží místo v hlavní té sestavě. A Ronaldo, tak to byla dělovka. Cristiano Ronaldo úplně přesně zakončil. Tak to si ještě vychutnejte. Cristiano Ronaldo zpracoval a vypálil dělovku z dály. Kež bychom takhle s Özilem stříleli. Co vrátil? Ne. Teď tady Ramos prováděli pěknou tu kombinaci. Cristiano Ronaldo. Pěkná spolupráce. Özil. Nedokázal proměnit. Özil si zbíhá tady. Ale nádherná kombinace. Ronaldo dal na Callejon prodloužil nádherně. Bílý balet. Özil. Já jsem tady. Z 16 hlavičkou asi nedáš gol. Chlapče. Levá Özila, nepropálil blogy, když to chtěl. Ale už by to měl sudí odpískat, takže ho už jenom stříhněte přes nohy a on to pískne. Tak. Tak jo, Mesut Özil na hlavičku, tak to jo. Ale zvládl to výborně. Kombinaci Callejona, Özil natrefil tyč a pak ještě byly nějaké šancičky. Tady vidíte zrovna tu tyčku. Škoda, že to neskluzl, no. Já vás vítám u dalšího poločasu a rozehrává Callejon Özil. Özil utíká tady one man show. One man show málem skončil. Utíká tady one man show. One man show málem skončila hned po začátku zápasu golem. Tak doufejme, že mám zaplý mikrofon, jo mám. A uvidíme. One man show! Opět pálil na stejnou stranu, kde se mu povedla trefitička, opět nic. Vidíme, že Özil dal už 5 střel, že to bude asi klíčový hráč, takže v nejbližších chvílích můžeme v novinách se dočíst, že Özil je motorem týmu. Bylo tomu tak i v reálu normálně, bohužel už tomu tak není, je teď motorem týmu někde jinde. Khedira špatně přihrál. Pojď. Myslím, že dokonce to bylo offside, nevím. Ale rozhodčí nechal hru běžet dál, tak za to jsme mu vděční. Myslíte, že nebude mít míč? One man show? Mesut Özil chtěl, ale blok nepropálil. Nádherně. Nádherná kombinace.
Cristiano Ronaldo přihrál na střed. Znova blok mu zabránil ve střele. Tak dámy a pánové, Ezil má dneska problém s obranou. Teď to bere na centr. Ale co to bylo za centrem, Mesute? To se musíš zlepšit. Tentokrát už propálil na bránu a doufáme, že stihne dát ještě gól, aby noviny o něm pěkně psali. Jinak tím, že jsem to prosimuloval, tak ten první přáteleček neplatí. A platí to, že přáteláky asi prosimuluju, protože tomu nic nejde, akorát mi to zabírá čas to natáčet. Teď Ezil poslal Kajchona, takže to nechám. A Mesut Ezil si běží pro přihrávku. Nahrál mu Kajchon. Ezil! A je to nádherný gól a běží za Kajchonem. A máme tu jeho typickou oslavu. To natáčet. Teď Ezil poslal Kajchona, takže to nechám. A Mesut Ezil si běží pro přihrávku. Nahrál mu Kajchon. Ezil! A je to na ovládání. Tak jo, nádherně. Mesut Ezil po přihrávce od Kajchona, kterou taky mu vytvořil, posunul napádl k tyči. Golman nevěděl tentokrát, je to výborné. Xabi Alonso, můj oblíbenec, jde na hřiště, takže bychom mohli šoupnout ještě jeden gól. Pohodička. Dobře to teď vyřešil Ramos s Pepem. Kajchon? Ne, nebude střídat. Bude, no, když už ho takhle ukazují, ale je špatné. Zrovna dnes se mu dařilo, proto bych ho nestřídal. Higuain, ten je taky výborný, tak Cristiano Ronaldo nás poslal Mesut nám poslal Higuaina, ale nevyšlo mu to. Dal moc prudkou. No nevadí, třeba to ještě stihneme. Omlouvám se, takový mluvení přes nos. Mám sucho v krku a to nedělá moc dobře. Ale už mi ten míč pošle taku. Až nebudu v offsideu samozřejmě. A byl offside. Nebyl? Tohle už bude offside, kdybych se dotkl míče. Míč. Zasekávačka mu nevyšla. Trochu jim dává zabrat, ale Ezil už je totálně vysílen. Má na poslední sprint a u toho by se bez tak ještě zranil, jak ho znám. Takže už nebudu sprintovat dozadu. A máme tu konec? Ano, máme tu konec zápasu. A Cristiano Ronaldo proměnil nádhernou střelu spoza 16, tak 10 metrů za 16. A Ezil po neúspěšné one-man show, po pěkné přihrávce neúspěšné a poté po nádherné přihrávce Kajchona zakončil k tyči. Takže já vám děkuji, že jste se podívali na toto video. Pokud se vám líbilo, určitě zanechte like, pokud ne, tak hledejte jiného let's playera. Čau, čau.